No a já se podívám na harmonogram, budete chtít zajít do Orionu, tak to je vysvětlené. Tam Petr Pantoši, že nám je tady, kde je tady Julia Nátečová, zdraví tak. Zasedání rozhodla tak, že z důvodu zachování bezpečnosti jezdců se další průběh závodu ruší, takže rozjíždí. Na promotora seriálu Lichaber.